Děláme. Děláme. A usmívaj se, prostřídce. Usmívaj se. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? No, on vám teďka neřekne, ale já jsem Matěj, že jo? Matěju, odkud jsi? Jsi s tadyma? Řekni, mámka je s tadyma. Mámko. A po první v kroju, nebo? Já jsem chodívala v kroji. A on je po první teď? Marie je po první, ano. A vy jste dělala i stárku, jste dělala? Já jsem dělala i stárku, ano. Ale to už je hrozně dávno, to už se ani nepočítá. A v takovém to parnu taky? No, takové parnu jsme neměli ten rok. No. Z vás to dobře valí. Vás no, to z nás valí. Jo, já bych se i pohárek dala, myslím. A tak mám zavolat farářovi? Ne, radši ne. Radši si počkáme až na vodu u nás. To bude kde? To bude na dolním konci. Tak, no. Tak děkuju. No, děkuju.